Dobrý den, vítám vás u první epizody Pana nebo Orel, vašeho podcastu a průvodce světem investičních mincí. Pojďme tedy rovnou na to, co dneska zjistíme. Dneska se podíváme na obchodní minci svatováclavský dukát. Původně měl být v jiném termínu, než vyšel, ale proč to tak bylo? To za chvíli zjistíme. Vítejte u tedy první epizody podcastu Pana nebo Orel, ve kterém se bavíme o lícové i rubové straně mincí. Na jedné z nich je hodnota, na druhé z nich je příběh. Co stojí za příběhem svatováclavské mince? Co se tedy vlastně stalo svatému Václavu a proč ho dneska oslavujeme? Máme ho na bankovkách, máme ho na mincích. O co tedy vlastně šlo? Mince svatého Václava je dědictvím. Je to dědictví, které čerpáme nebo můžeme si užít díky panu doktoru Rašínovi, a jehož to byl velký sen. Na sklonku života, těsně před jeho tragickou, možná až podivnou smrtí se to povedlo, ale o té smrti si řekneme zase někdy příště. Tato mince fascinuje sběratele, laiky, odbornou veřejnost už po desetiletí. Co za ní stojí? My tady mluvíme o svatováclavském dukátu, ale jeho oficiální mince v době, kdy poprvé vyšel, byla československý dukát. Pojďme se podívat na nějaké fakta, třeba o tom, proč je tato mince jedna z nejžádanějších v našich sbírkách a proč se šplhá do těchto závratných hodnot. Co to vlastně je svatováclavský dukát tedy? Jedná se o československý dukát a hned to je první zajímavost. Není to tak docela zákonné platidlo. Představte si, že neměl nominální hodnotu a do dneška nemá. Nenajdete na něm žádnou číslici, která by zmiňovala, co to vlastně teda je hodnotově. Je to takzvaná obchodní mince, která je určená k uchovávání hodnoty. Sběratelství, ale zároveň také k tomu, abyste své peníze dobře uložili. A možná to je právě důvod, proč tato mince je vhodným prvním dílem epizody, která se zabývá sběratelskými investičními mincemi. Protože co jiného by investice měla být než uchování a růst hodnoty. Tato mince je totiž zlatá. Mnozí z vás to vědí, ale pojďme se na to podívat očima těch, kteří o mincích také nevědí vůbec nic. Při nákupu mincí ze zlata neodvádíte daň z přidané hodnoty, tedy žádné DPH. To se hodí jak dobré vědět a jak při nákupu, tak prodeji mincí. Týká se to pouze soukromých osob, nikoli právnických. Pozor na to. Ryzost této mince je 986, tedy 986 dílů zlata z 1000 dílů celkem. To znamená téměř čisté zlato. Hmotnost této mince není veliká, zdálo by se, že to je maličko, je to pouze 3,49 gramů, ale to vůbec neobírá na hodnotě této mince. Pan Alois Rašín, pan doktor, právník Alois Rašín měl sen. Sen o tom, že vybuduje novou republiku, která bude mít svou zlatou vlastní minci, stejně jak to bylo v historii českých zemí. A naváže tak na slavnou středověkou tradici, kdy ve středověku jsme tady byli velmi dominantním hráčem na evropském trhu, protože jsme měli stříbrné doly v Kutné Hoře. Ale o tom si povíme zase v některém z budoucích dílů. Můžete se těšit. A teď to nejdůležitější. Podívejme se na avers mince, tedy přední stranu dukátu. Jak můžete vidět, svatého Václava, ale proč právě on? Proč je on tak významnou osobností našich dějin? Proč máme stále státní svátek 28. září, tedy na můj sváteční den? Ano, mé jméno je Václav a budu vaším průvodcem podcastu Pana nebo Orel. Podíváme se tedy na historii a život svatého Václava. A protože je rok 2025, kdo jiný by nás měl provést, než naše virtuální kronikářka Ludmila. Tak Ludmilo, co pro nás máš? Ahoj, jsem Ludmila, vaše průvodkyně minulostí. Vítejte v době, kdy jsme, my Slované, večer seděli u ohně a poslouchali vyprávění našich předků. Zatímco ve vzdáleném Římě už tehdy lidé sedávali v kamenných lázních, náš svět se teprve formoval. Byl to svět plný menších knížat a jejich kmenů, které tvořily takovou nesourodou skládanku. My s mým mužem Bořivojem jsme byli jedni z nich. Naše společenství bylo jen jedním z mnoha, menším než mocná Velká Morava a neporovnatelně menším než obrovská východofranská říše, ze které se později stalo Německo. Bylo nás méně i než divokých, ale početných Maďarů, kteří se právě valili Evropou. Od východofranské říše na nás pořád tlačili.
Bylo jasné, že se musíme buď přidat, nebo nás pohltí. A tak jsme se s manželem vydali na Moravu, kde nás osobně pokřtil Metoděj, bratr Cyrila. Bylo to v druhé polovině 9. století a pro nás to byl zlomový okamžik. Přijali jsme křesťanství, ale nikoli to západní, latinské, které nám vnucovali Frankové, ale slovanské z Konstantinopole. Díky Metodějovi jsme směli dál uctívat Boha v našem jazyce, ve staroslovinštině, a tak jsme mohli přenést víru a vzdělání do našich vlastních zemí. Ostatní národy, hlavně ti ze západu, nás pořád viděli jako barbary z východu, což je patrné z jejich starých zápisů. Viděli nás jako takový buffer, který je ochrání před ještě divočejšími kmeny. A my jsme tak skutečně začali fungovat jako hradba na hranicích. Po smrti mého muže Bořivoje se naše rodina rozdělila. Já, jako babička, a můj syn Vratislav jsme si uvědomovali, že náš národ potřebuje víc než jen sílu. A tak jsme s mým vnukem Václavem začali pracovat na tom, aby se z něj nestal jen válečník, ale i kníže, který bude moudrý a vzdělaný. O to jsme se neustále přeli s mou snachou Drahomírou, dcerou pohanského knížete Pšovanů. Zatímco já jsem chtěla, aby z něj byl spíš politik a myslitel, Drahomíra v něm viděla silného chlapa, který bude vládnout mečem. Tak jsem se postarala, aby se mu dostalo vzdělání na hradišti Budeč, které bylo tehdy naším nejdůležitějším centrem vzdělanosti. Už tehdy ale zuřily po celé Evropě velké změny. Rozpadala se mocná Franská říše a její vůdce, saský král Jindřich I. Ptáčník, Heinrich der Vogeler, de facto kladl základy nové, ještě mocnější říše. Mezitím naše země pustošily nájezdy Maďarů. Když se Václav ujal vlády, musel se postavit Jindřichovi. V roce 929 oblehlo Jindřichovo vojsko Pražský hrad. Václav byl postaven před volbu. Bojovat a zničit celý svůj lid nebo zvolit chytřejší řešení. A on, stejně jako byste vy dnes raději, vybrali mír než zbytečnou bitvu, zvolil diplomacii. Přijal nadvládu a zavázal se odvádět říši poplatek, který činil 500 hřiven stříbra a 120 volů ročně. To nebylo ponížení, bylo to prozíravé. Václav si tímhle krokem koupil čas a uchránil svůj lid před zkázou. A na nás, Čechy, se v cizině začalo pohlížet jako na spolehlivého spojence. Poplatek se platil až do roku 955, kdy se můj druhý vnuk Boleslav s císařem Otou I. Spojil a porazil Maďary. Za tu dobu, tedy zhruba 25 let, jsme odvedli neuvěřitelných 12 500 hřiven stříbra a 3 000 volů. A víte, kolik to bylo stříbra? 1 hřivna měla tehdy asi 200 až 250 gramů, takže jsme každý rok platili až 125 kilogramů drahého kovu. Tuto zátěž naši lidé těžce nesli. V té době ještě nebyly objeveny bohaté stříbrné doly v Čechách, například ty kutnohorské, které se začaly rozvíjet až o několik století později. Stříbro jsme proto museli získávat především dálkovým obchodem s otroky, kteří se prodávali do arabských zemí. A teď si představte, kolik to znamenalo pro naši ekonomiku. 120 volů ročně byl obrovský počet zvířat, která by jinak mohla pracovat na našich polích nebo posílit naše vojska. Předpokládá se, že v té době žilo v Čechách zhruba 250 000 až 300 000 obyvatel. Takže ten poplatek byl v podstatě přímým břemenem pro každou rodinu. Václav vládl asi 14 let, ale jeho odkaz diplomacie a míru žil dál. V tom se ale dostal do sporu se svým mladším bratrem, mým druhým vnukem Boleslavem. Boleslav Václavovu politiku viděl jako slabost. V tom poplatku viděl urážku, kterou by hrdý kníže nikdy nepřijal. On chtěl silný nezávislý stát vybudovaný na síle meče. Měl prostě svou vlastní vojenskou vizi budoucnosti. A právě tohle střetnutí dvou naprosto odlišných pohledů na budoucnost vyvrcholilo tragédií. Dodnes se historici přou, zda k vraždě došlo v roce 929 či 935. Václav se narodil kolem roku 907. Boleslav byl o pár let mladší, zhruba 915. Kdyby k vraždě došlo v roce 929, Václavovi by bylo asi 22 let a Boleslavovi pouhých 14. Je sice možné, že by se na tom podílel, ale na to, aby vedl takovou vzpouru, by byl nejspíš příliš mladý. Je tedy mnohem pravděpodobnější, že se vražda stala v roce 935. Je to ironie osudu, ale Boleslav, který bratra zabil pro jeho smířlivost, musel dospět k podobným politickým kompromisům. Ale Boleslav byl nepochybně skvělý vojevůdce.
Za jeho vlády se české knížectví stalo skutečnou mocností, se kterou se muselo počítat. Podařilo se mu dobít a připojit k našim zemím Moravu, Slezsko a Krakovsko. Během jeho vlády se naše území rozrostlo na zhruba 25 000 kilometrů čtverečních. Na konci jeho vlády, která trvala dlouhých 37 let, dokonce nechal razit první české stříbrné denáry se svým jménem a knížecím titulem. Na jedné straně byl vyražen kříž s nápisem Pavel a na druhé straně jméno mého vnuka, Boleslav. Bylo to jasné prohlášení. My máme svůj vlastní stát a svého panovníka. Ale o tom, jak Boleslav dál vedl naši zemi, si můžeme popovídat někdy příště. Silný příběh, který stojí za tím, proč oslavujeme a scházíme se pod ocasem na Václaváku, proč na 20 koruně máme svatého Václava. Diplomat, světec, kníže a není tvář naší nejslavnější mince. Ale zpět k dukátu samotnému. Jak už jsme zmínili, oficiální ražba začala roku 1923, tedy v první Československé republice. Přesnou podobu dukátu definoval zákon. Ano, zákon definoval, jak bude mince vypadat. Nebyla to žádná rychlokvaška, ale výsledek veřejné soutěže. Sešlo se 80 návrhů a vítězný pocházel hned od dvou uměleckých velikánů tehdejší doby. Malíře a grafika Jaroslava Bendy a akademického sochaře Otakara Španěla. Jejich dílo v podrobných úpravách schválil Alois Rašín jako duchovní otec myšlenky krátce před svou trátí. Dukáty tehdy razila mincovna Kremnica, která dodnes razí mince a leží na území dnešního Slovenska. Dá se podívat do této výroby mimochodem. A je jedna z nejstarších mincoven v Evropě. To právě ze slitiny, o které jsme se bavili, tedy ze slitiny zlata a mědi. 986 dílů zlata a 13 dílů mědi. A teď pozor. Úplně nejslavnější a nejcennější je prvních 1000 kusů mince z roku 1923. Proč to tak je? Proč zrovna prvních 1000 kusů by mělo být nejcennější? Nechám vás chvíličku zamyslet. Odpověď se skrývá v tom, jak poznáme, že to jsou zrovna tyto kusy. Když se jich vyrazilo více, tak jak poznáme, že prvních 1000 kusů je prvních 1000 kusů? Poznáme to tak, že byly číslovány. A hned ty první, hned ty s nejnižšími číslicemi jsou ty nejcennější. Dukát číslo 1, ten nejvzácnější, dostal prezident Tomáš Garrigue Masaryk. A on s noblesou sobě vlastní poté věnoval národu na sklonku života. Dnes jej můžete vidět v Národním muzeu. Jeho cena? Nevyčíslitelná. Dukát číslo 2 obdržela rodina tragicky zesnulého Aloise Rašína. A dukát číslo 3 si ponechal také prezident Masaryk. V roce 1923 bylo vyraženo celkem 61 861 dukátů. Ražba probíhala prakticky každoročně až do roku 1939. Kromě běžných jednodukátů existují také dvoudukáty a k příležitosti tisíciletého úmrtí svatého Václava v roce 1929, tedy o 1000 let později, od jeho smrti byly vydány speciální 5 dukáty a 10 dukáty. Tady vidíte, že se lidé v názoru na to, kdy zemřel, liší, jestli to byl rok 929 nebo 935, ale možná se jim hodilo stanovit rok 29 tehdy, protože potřebovali vydat ty dukáty. Kdo ví? Tak a tady ty speciální dukáty z roku 1929 jsou trošičku jiné. Svatý Václav je na nich totiž vyobrazen na koni. Podobně asi jako Alžběta, královna anglická, která je na některých mincích z doby své vlády. Myslím, že to je třeba mince z roku 52, 53, kde je zrovna na koni. Tak. A některé ročníky jsou také extrémně vzácné, kromě těch prvních 1000 kusů. To jsou ty z let 1937, 1938 a pozor 1939. A my už z historie víme, že v té době se schylovalo k válce a bylo spousta důvodů se soustředit asi na jiné věci. A kromě toho, že nacisté odcizili hromadu českého zlata, tam se můžeme popovídat taky v některém z budoucích dílů, jak vlastně nacisté odcizili naše zlato
a že v té chvíli bylo ponecháno v úschově u některých z našich spojenců a oni si ho převedli a nebyli to Švýcaři, kteří odevzdali naše zlato. Takže některé z budoucích dílů se můžete dozvědět i tady tohle. My jsme tedy v těchto 3 letech před válkou vydávali také dukáty svatováclavské jako obchodní mince a byly pouze ve stovkách kusů. To z nich dělá takové rarity, že dosahují na aukcích absolutně astronomické částky. Tyto částky se pohybují v řádech milionů korun, což za zlatou minci o hmotnosti 3,5 gramu není špatná částka. No a teď se dostáváme k novodobým ražbám. A tuto tradici se pokusili obnovit v roce 1951, ale tyto mince teda nebyly určeny pro náš český domácí trh. Můžete je najít. A v roce 2024 konečně vydala Česká národní banka první oficiální obchodní minci s motivem svatého Václava. No, tomu předcházelo takové období, kdy Česká národní banka několikrát změnila svou strategii a taky náklad, který očekávala, že vydá. Nakonec se rozhodli na poslední chvíli udělat takzvanou otevřenou emisi, otevřený náklad a nelimitovala počet vyrobených kusů. My už dneska víme, že zhruba 35 000 kusů této mince bylo vyrobeno v roce 2024 a protože tato mince má vyražen rok výroby, víme, že v roce 2024 nebo s číslem 2024 už jich více nevznikne. To se prostě nedělá. Takže pokud máte tuto minci z roku 2024, jste velcí šťastlivci. Tento náklad, dejme tomu 35 000 kusů na minci, není úplně málo sběratelsky a svědčí trošičku o politice České národní banky, která pravděpodobně z této mince chce udělat nejen sběratelskou, ale také investiční minci. Uvidíme, co se bude dít v roce 2025, kdyby mělo dojít k další emisi. To je pro dnešek vše, přátelé, o této minci. Děkuji vám za pozornost a těším se u dalšího dílu.